žádáme cestující, aby nevstupovali do kolejiště. Dejte pozor na kolej číslo 1 od staniční budovy. Po koleji projede vlak. Opakujeme. Po koleji číslo 1 projede vlak. Aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4453 společnosti České dráhy linky S41 ze směru Ivančice přijede na kolej číslo 2 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17:45. Východu použijte výhradně úrovné přechody. Stanice Střelice. Osobní vlak číslo 4453 společnosti České dráhy linky S41 ze směru Ivančice přijel na kolej číslo 2 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17:45. Der Personenzug Nummer 44353 der Gesellschaft České dráhy aus Ivančice. Planmäßige Ankunft 17:45 ist auf das Gleis Nummer 2, nummeriert vom Bahnhofsgebäude, eingefahren. Der Zug fährt weiter nach Brno hlavní nádraží. Planmäßige Abfahrt 17:45. This is Solitza. Stopping train number 4453 of the company České dráhy from Ivančice, scheduled to arrive at 17:45, has arrived at platform number 2 from the railway building. This train continues to Brno hlavní nádraží, scheduled departure at 17:45. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, dnešní vlak číslo 1926 společnosti České dráhy linky S41 ze směru Brno hlavní nádraží přijede na kolej číslo 1 vlevo od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Hrušovany nad Jevišovkou, pravidelný odjezd 17:46. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Upozorňujeme cestující. Osobní pokladna je z provozních důvodů uzavřena. Cestující budou odbaveni ve vlaku bez manipulační přirážky. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4815 společnosti České dráhy linky S4 ze směru Třebíč přijede na kolej číslo 2 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17:55. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Upozorňujeme cestující. Osobní pokladna je z provozních důvodů uzavřena. Cestující budou odbaveni ve vlaku bez manipulační přirážky.